pilně. Zobačte nás. Dojím. Když já jdu se fakt. Mám to chlapec. Je 12:21 a my jdeme hrát. Ale můj klub přijde, takže oni, já nemám všechny dělat zakoupený mapy, ale dokupuju takže prostě, takže ne, to bylo za každá ale prostě tak, to bylo to, že takže to poslouchá. Poslední kouzek a už tak nebudu hrát. Jo, na chvíličku hrách, když oni jedou do nových domů. Na záchod, tady to je teda. Tohle se bude jmenovat Andrea a bude jí 21. Tady má někdo mobil. Co si jeho, nebo já nevím. Jo, jej. Kamo, už byla ten mobil. Kamo, jo, tam. Pusik. Šiš. A já ale potřebuji vydat, a já je nevydám. Prostě. Proč já, vole? Chápete to? Proč? Tak nevím, jak to stalo, takže já to musím totiž osvětlovat. Udělám to znova, ale to mě oblíknu, protože já to budu chci. Pokud tak obecně sama. Tohle, no. Co? Tohle. Dobrý, tu mám. Tohle. Tady tohle. Musíme ji taky vydat. Dobře. Máme ju. Dobrý. Takže doma jsme to dali. Dobrý. No a teď můžeme hrát. No jak tam to bylo hnusný, tak nevím, kdo to je, ale tak nebylo hnusný, takže nemám. Byli za tou malou, ty vole. Ty vole, neřvi. Tak ty vole, ty tam necháš nebo samotnou, seš debil. Co jsi teď dusí nebo něco? Buď v klidu, ty vole. Lidi, a jo, pardon, teď ještě nehrám. Tohle bude Kiki a bude jí 16. Tohle je Vicky a ty je 18. Tohle je tyhle přítel. Tohle bych si zavřít. Tady to je její přítel prostě. A tady ten je přítel tyhle. A tomu ten se jmenuje Karel a bude mu 29 a bude 24, pardon, z toho spadla. Tohle bude 24 a tomuhle 29. Trošku to, ale co to je?
Kamo, kde je ten debil? Tady. Ale nechcete, co mě tady je hovno. On to fakt chytí, vole, ten debil. Tady máme debil. Za 50 minut budeme na cestě. Jsme za 50 minut, vole, tak je debil, to může rovnou říct za hodinu. Prosím, dáma. Tak jsme kontrolovat. Dobrý den. Vy jste rovně s malou? Ne, dobře, tak to je dobře. Ale ne! Cože? Tolik lidí? A tu máte jako problém, nebo co zase? Ne, mám problém. Nemám problém. Akorát vy jste to aspoň neohlásili, že tady bude hodně lidí. To já pak nemůžu, aby mohli jít další lidi. Ne, to nezajímá, budou stát klidně. Dobře. Za 20 minut jsme tam. Teď řekl to. Tak, co vám to řeknu? Ještě jednou rychle. Tohle je malá holčička, to se jmenuje pardon, nevím. Baruška. A jí bude 4 roky. Vola do prdele. Ne, bude 1 rok. A pardon, ale já toho kluka nechci, protože já vlastně chci. No dobře, budeme ho mít. Tam on je tam, ale kde je, vola? Kde byl malej? Ty vole, já zase nevím, kde je. Nechci vezme tady toho, no, to nemá. Tohle se bude jmenovat Samík a bude mu 3 roky. Já tady mám ještě do oblečení a to je mega hezky, to jsem teď dostala. Tady a koza za fejsik a láča. Bude se tě trochu marbít. Tak. Takže tohle mama, to se bude jmenovat Iveta a je jí 32 let. A tohle bude Martin a bude mu ty vole, tak 39. Ok, no, to můžeme hrát. Tak, to se mohla hnout, to musím číst. No, vlastně mám blbčky. To mobil. Tak, pojď lepčku. Tak. Já si budu se oblíct, to moje oblečení krásné. Jakože ona bude mít emo prostě. A bude jí 13, takže pardon, bude jí 13. Kamo, kde je to oblečení, mi teď řekni. Dobrý, já jsem se lekla. To oblečení mi stálo, vole, hodně peněz. Ne hodně peněz, ale hledala jsem to dlouho. Tady to bude pro holčičku. Tohle bude i tady jako tady jako zázrak face. Tady máš. To je plišaček krásný. Tady jako zázrak fejsik a láča. Nechci být zlá, ale
tohle poslouchají prostě děcka. Tohle, vole. Třeba tohle poslouchají 6letý nebo 7letý holčičky. Tak si bude vypadá, ale to do mě je 11. A poslouchám, vole, normální to je takový prostě. Prostě jsou sprostý. Já jsem si vždycky říkala, že Morgenstern musí být slušný a hezkými písničky. Ta písnička, já jsem ji milovala. Pak jsem zjistila, o čem to je. A říkám, tak ty jdeš do prdele. Prostě všechno sprostý. Kdyby tam nebylo cítit víc, každý pochopí, co to je. Tady říkám, protože jsem třeba na mě koukají malí děcka. A děti, pardon. A prostě nebudu. No, když tady toho, tak by to bylo fakt krásná písnička. A tam ten kluk, ten Sofia něco, já nevím, co řekl, tak ty vole ten krásně zpívá, ale zase kdyby tam nebylo tam to. No, prostě mi to nesnáším, prostě pěsničky. Třeba možná je 13 a poslouchá to. A moje druhá posledně je 10. On taky poslouchá, ale on to poslouchá víc, ona neposlouchá moc, ona to prostě jako, tak jako to, ale prostě my vůbec nehrajem, vole. Za 1,5 hodiny jsme tam. Ne, to melu. Za ty vole, já nevím, do prdele. Za 5 minut jsme tam, vole, se můžete chystat. Tak jo, se nachystám. A hočičko, pohodí tebe. Pojď za mnou, už tebe. Tata. Mama. Hej, ona říká mama. Já chci prdel, nedělám. Mama. Joj, ty říkám mama, lasko. A jo, on tady nebyl. Pardon. Myslím, že stejně a kolik bude stejně, ale já ho vezmu. Takže ti spadne, nebo dostáváš, vole. Dej mi ho radši. Ne, tohle to mi nedělej. A proč to nezbývám do prdele? Já to zpívám, ale prostě z toho prdele. Tak pěkná písnička, ale prostě nemůžu to i zpívat. Chápeme, to je prostě sprostý, já to nesnáším. Tohle to mi nedělej. To nemám.